Tak ještě jednou dobrý den, děkuji. Já půjdu trošku z jiného bodu, protože asi jako jediný tady mám dneska připravenou prezentaci, která se týká infekčního onemocnění, na rozdíl od těch neinfekčních, které byly a které budou. Ta moje prezentace bude krátká, ale taková jakoby stručná, bude takový průřez primárními programy realizované Státním zdravotním ústavem zaměřené na problematiku HIV/AIDS. Cílem toho našeho jakoby jednání nebo těch našich programů je naplňování národního programu řešení problematiky HIV/AIDS, který byl schválený usnesením vlády České republiky v listopadu 2017 a ten národní program vlastně je na období 2018 až 2022. My vlastně tento národní program naplňujeme a tím vlastně plníme různé úkoly, ať už primární či sekundární prevence. Co se týče primární prevence, tak jsem připravil takový obsah toho, co Státní zdravotní ústav realizuje. Takže jako první jsem tam zmínil program Hrou proti AIDS. Dále realizujeme přednášky na téma HIV/AIDS. Další záležitostí je tisk a distribuce preventivních materiálů týkající se problematiky HIV/AIDS a pohlavně přenosných onemocnění. Provozujeme bezplatnou národní linku pomoci AIDS. Provozujeme webové stránky, o těch se tak tady zmíním, a spolupracujeme jak se státními, tak nestátními organizacemi a v rámci Focal Point tak spolupracuje paní doktorka Kubátová a naše pracoviště manažera Národního programu boje proti AIDS v rámci mezinárodní spolupráce. Co se týče sekundární prevence, tak tam vlastně pracujeme na poradenství a testování na HIV. To poradenství a testování se rozšiřuje i na některé pohlavně přenosné onemocnění, jako je syfilis, žloutenky typu B a C. A i v sekundární prevenci spolupracujeme jak se státními, tak nestátními organizacemi na testování a v posledních letech spolupracujeme jak se státními, tak nestátními organizacemi na mobilním testování. V rámci primární prevence bych začal programem Hrou proti AIDS. Program Hrou proti AIDS je jeden z nejdéle trvajících primárně preventivních programů v České republice v oblasti HIV/AIDS. Je tady vlastně od roku 99 a vlastně jeho realizace funguje dodnes. Je pravda, že poslední dva roky nám vlastně tu činnost tak jako zablokovala pandemie COVID-19, takže vlastně nemůžeme s tím programem do škol, což je obrovská škoda, ale vlastně ten program vznikl v rámci česko-německé přeshraniční spolupráce, kdy vlastně z německé strany přišla nabídka ukázky toho programu. V roce 98 přijeli z Bundeszentrale gegen AIDS z Kolína do Klatov, kde vlastně proběhla ta pilotní ukázka. Všem se tehdy ten program líbil a vlastně byl tady velký tlak, aby ten program působil a byl realizován i v České republice. A tak od roku 99, jak už jsem zmínil, funguje česká verze projektu Hrou proti AIDS a funguje dodnes. Ten program je určen zejména pro žáky druhého stupně základních škol, 8. a 9. třídy. Dá se říci, že je vhodný i pro středoškoláky a učně a je vhodný i pro různé zvláštní skupiny, jako tím myslí například jako různé volnočasové aktivity anebo i takové ty speciální či praktické školy, protože ta obtížnost toho programu se opravdu nechá přizpůsobit dle té skupiny. Program trvá 90 minut, což je zakomponované do dvou vyučovacích hodin a má 5 stanovišť a je určený pro 50 až 60 žáků a opět to záleží na kvalitě, v uvozovkách kvalitě té skupiny, dá se pracovat se skupinou 15 žáků, 20 žáků dle potřeby. Tady jenom taková ukázka těch 5 stanovišť. Myslím si, že tento program by si zasloužil takový zvláštní webinář, třeba na hodinu, aby jsme mohli sdělit, co se nám vše s programem Hrou proti AIDS povedlo, kde jsme všude byli, jaké to má kvality a jak to probíhá. Ten program je opravdu jednoduchý. My ze Státního zdravotního ústavu a z našich dislokovaných pracovišť, když někam jedeme, tak máme kompletní materiální zabezpečení. Ten program je mobilní, takže se vlastně dostaneme kamkoliv. Je dobře reprodukovatelný, takže dokážeme tento program realizovat i jako peer program. Je to taková ta komunikace s vrstevníky.
Samozřejmě, že máme vyzkoušené a mnoho dotazníků jako sdělilo, že to zvyšuje znalosti, je tam otevřenost, interaktivita a jediné, co k tomu mohu dále říct, je, že v tom projektu je potřeba nadále pokračovat. Co se týče přednášek na téma HIV AIDS, tak ty vlastně buď jsou takové jakoby volné, anebo volně doplňují ten program Hrou proti AIDS. Takže buď ta přednáška se dá postavit samozřejmě samostatně, anebo řada škol to využívá jako takový doplněk, že nejprve mají program Hrou proti AIDS a pak následně ještě požádají o nějakou přednášku, která je taková jakoby nadstavba nebo doplnění těch informací. Snažíme se ty přednášky dělat interaktivně a teď zase v současnosti se to celé jako vlastně odstavilo, protože do těch škol nechodíme. Další aktivitou je tisk a současně distribuce preventivních materiálů. Materiály se týkají zejména problematiky HIV AIDS, jsou tam i materiály, které se zaměřují na pohlavně přenosné infekce, zaměřují se jak samozřejmě takové ty primární informace, tak i se vztahují k testování, takže například materiál Otestuj se, kniha Základy depistáže, materiály Hádej dosem, distribuujeme v takových krásných krabičkách kondomy, lubrikační gely, takže součástí některých poraden na HIV AIDS je i takové jako já to nazývám jako condom point, jako že to je takový, že prostě když někdo přijde na ty testy, tak současně si je odnese i další věci. Provozujeme bezplatnou národní linku pomoci AIDS, ta je na čísle 800 144 444 nebo taky lépe zapamatovatelné 800 jednička a 54. Linka je v provozu denně v pracovní dny od 9 do 12 a od 13 do 18. V pátek je ta doba kratší od 9 do 12 a 13 až 16 hodin. Linka vlastně byla zprovozněna 1. prosince, což je mimochodem Světový den boje proti AIDS v roce 95, ale pilotní studie té linky, taková pilotní studie, pilotní provoz, probíhal už od roku 92 a prvotně tato linka byla provozována krajskou hygienickou stanicí Středočeského kraje, až teprve v roce 2008 přešla pod státní zdravotní ústav. Ale pravda je, že je v provozu od roku 95 dosud a linka opravdu, jako, nebo na té lince se odpovídají v posledních letech, je tam méně dotazů, protože řada lidí využívá takové ty informace z internetu, což někdy těm lidem suprově zamotá hlavu, takže v současnosti ta linka je takové jakoby rozmotání všech těch zamotaných hlav a zamotaných dotazů a na té lince bylo zodpovězeno více než 85 000 dotazů za celou existenci té linky a doufejme, že nadále bude pokračovat. Webové stránky součástí našeho pracoviště bude vlastně nebo je provoz bezplatných webových stránek, pochopitelně. Webové stránky máme minimálně dvoje, jedny www.tadytej.com, tak to jsou stránky velice jednoduché, takové já si dovolím jim říkat rychlé stránky, protože cílem je, aby ten, co potřebuje, našel rychle místo, kde se může nechat testovat. Nejsou tam sáhodlouhé informace, ale je tam zkrátka dobře jako interaktivní mapa, kliknu si na nejkraj a okamžitě vidím, kde se tam testuje, kdy se tam testuje, jestli je to anonymně, jestli je to zdarma a prostě velice rychle si najdu to své testovací místo, proto se to tak jmenuje tady a teď potřebuju tu informaci a tady a teď se to potřebuji dozvědět. Ty stránky jsme nechali přeložit do 7 jazykových mutacích, takže jsou i třeba v ruštině, v polštině, ve vietnamštině, portugalštině, angličtině, španělštině, takže je to i v jazykových mutacích, tak by mohli i rezidenti, což jsou cizinci s trvalým pobytem, si najít své testovací místo. Druhé takové trošku obsáhlejší stránky se nachází na doméně www.prevencehiv.cz a tam už jsou stránky, které jakoby nabízí mnohem více informací. Jsou tam i různé studie, různé dotazníky, takže už to nejsou takové jakoby rychlé stránky, ale jsou tak, že potřebuji získat více informací, tak si najdu na stránky www.prevencehiv. A pak jsme udělali ještě takové rozhraní, které na doméně
www.aids.hiv.cz a to jsou vlastně takové jako rozhraní jednoduché stránky zase, které buď odkazují na testování, anebo na informace. Takže buď na tady teď.com, anebo na prevence HIV. Takže provoz webových stránek je další naše kapitola. Spolupráce se státními a nestátními organizacemi, ať už je to v primární či sekundární prevenci, tak co se týká primární prevence, tak spolupracujeme jak se zdravotním ústavem v Ústí nad Labem, tak se zdravotním ústavem ze sídlem v Ostravě. Spolupracujeme s krajskými hygienickými stanicemi a co se týče neziskového sektoru, tak je to Česká společnost AIDS pomoc, Rozkoš bez rizika a další organizace, jako je třeba projekt Jana Domažlice. Takže to je spolupráce s organizacemi. Co se týká sekundární prevence, tak tam se zaměříme zejména na poradenství a testování na HIV. A máme to poradenství a testování takové rozšířené o to, že když ten člověk přijde do ordinace, tak je mu nabídnuto bezplatně i testování na syfilis a na žloutenky typu B a C. Je tady jediný takový v uvozovkách problém, že co se týče testování na HIV, tak tam nám zákon umožňuje, že to testování může probíhat anonymně. To znamená, že si ten člověk zvolí nějaké heslo, nějakou přezdívku, pod tímto heslem či přezdívkou je vlastně odebrán, v laboratoři vyšetřen a v případě, že je ten výsledek HIV negativní, tak on vlastně odchází. V případě, že by pochopitelně ten výsledek byl pozitivní, tak z té anonymity musí vyjít. Toto všechno se mu říká vlastně ty informace v rámci předtestového poradenství, které je velice důležité, protože ten člověk, když přijde, tak je ještě mnohem větší šance, že vás nějakým způsobem vnímá, že ještě přijímá ty informace. Ačkoliv má strach, tak ty informace přijímá. Načež když byste mu potom říkali, výsledek je HIV pozitivní, tak on okamžitě jako vypouští. Ačkoliv si na něj dáte dlouhou dobu času, tak přesto všechno je mu důležité sdělit všechny ty informace při té první schůzce. Co se týká ostatních infekcí, jako je třeba syfilis či žloutenky, tak tam je ten v uvozovkách problém, že tam už nelze ten test udělat anonymně. Takže pokud si ten člověk zvolí, že chce vyšetřit na i syfilis nebo na žloutenky, tak už to nelze udělat anonymně a musí nám sdělit své osobní údaje. Zpravidla s tím nejsou vůbec potíže. Ten člověk je rád, že mu kromě HIV nabízíme vlastně i testy na syfilis a na žloutenky, zejména když je to zdarma, že to je hrazené z prostředků Ministerstva zdravotnictví České republiky. Co se týká dalších poraden, tak Státní zdravotní ústav provozuje poradnu v Praze, tady u nás ve Státním zdravotním ústavu. Dále máme poradnu v Jihlavě. Pamatujete si, že hned jako druhý mluvil pan doktor Wasserbauer, který je tam vlastně jako vedoucí té naší HIV poradny a spolupracují tam s ním kolegyně Lenka Vrzalová, paní doktorka Zimenová, takže to je další poradna jako na Vysočině, další poradnu máme v Brně a další poradnu máme v Hodoníně. Současně spolupracujeme i se státními a nestátními organizacemi, co se týče testování, takže spolupracujeme jak se zdravotním ústavem se sídlem v Ústí nad Labem, tak se zdravotním ústavem se sídlem v Ostravě a tyto ústavy vlastně mají rozesety poradny po celé České republice, takže zajištění testování na HIV je, myslím, v České republice dostatečné. Co se týče spolupráce s nestátním sektorem, tak tam využíváme hojně mobilní testování. Jenom pro představu jedná se o takovou sanitku, která vlastně je uspůsobena k tomu, že do té sanitky přijde klient, je mu sděleno předtestové poradenství a pak rychlotestem, to znamená z kapilární krve je mu odebrána krev a je mu udělán rychlotest na HIV, popřípadě třeba na syfilis a zhruba do 15 minut má výsledek. Takže v tomto směru spolupracujeme zejména s Českou společností AIDS pomoc, z Rozkoší bez rizika a i zdravotní ústavy někdy taktéž jako najímají sanitky, takže i tam máme spolupráci. Pak se podílíme na spolupráci na takových těch větších akcích, jako je třeba Prague Pride, erotický veletrh, takže i na těchto akcích, kam chodí hojně lidí, tak i tam vlastně provádíme testování. Velice zajímavé, velice zajímavé. Co se týče mezinárodních aktivit, tak tam
už jsem malinko zmínil, Evropský týden testování. Je to vlastně týden, který zpravidla je poslední týden v listopadu a v rámci tohoto týdne poradny, které běžně mají otevřeno třeba jeden, dva dny v týdnu, tak rozšiřují ten svůj tu svoji otevírací dobu a mají třeba 5 dní v týdnu otevřeno nebo delší otevírací dobu, tak aby ti lidé, když se tomu dělá nějaká propagace, měli možnost jít na testy kdykoliv. Zpravidla ty odpolední hodiny jsou hojně využívány. Evropský týden testování už Státní zdravotní ústav provozuje nebo spolupracuje nebo zapojuje se do ní, abych byl přesný, zapojuje se do ní už několik let a vždy v tom týdnu jako je vyšší procento nebo vyšší množství otestovaných lidí. Dále jsme se spolupracovali na výzkumu studie EMIS, což je vlastně sexuální chování mužů, kteří mají sex s muži. Tak to byl, vážení, takový jakoby rychlý průřez těch aktivit, ať už v primární či sekundární prevenci, který vlastně realizuje Státní zdravotní ústav. A bylo by fajn, kdyby takový webinář byl ještě jednou, já bych byl tomu rád a bylo by fajn, kdyby jsme třeba tam měli prostor, byť třeba na ten jeden náš program Na hru proti AIDS nebo na ty naše přednášky, tak aby se o tom dalo povídat delší dobu a lépe to představit. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost.